Legenda divočiny. Hrají. V českém znění Milan Mach, Oldřich Vlach, Jana Drbohlavová, Dalimil Klapka, Jiří Zahajský, Petr Pospíchal, Jiří Křižan. V polovině minulého století se sem hrnuli lidé z celé země i ze starého světa. Hledali tady svobodu, volnost, spravedlnost a životní šanci. Kouzlu velkého amerického snu propadla celá zem, od Erijského kanálu až po životem kypící nová města na Mississippi. Jenže svoboda a tolerance nebyla nikdy zadarmo. A někdy stačilo, aby se člověk modlil k Pánu Bohu kapánek jinak a už se stal terčem náboženské nesnášenlivosti. A tak se lidé sebrali a jeli na západ. A ještě dále na západ. Pionýři amerického západu byli lidé tvrdého kalibru. Lidé, kteří měli kuráž tak velkou a silnou, jak velká a silná byla divočina, která je tam očekávala. Lidé potřebovali hrdiny. Hrdiny natolik velké, aby jim dodali chuť a odvahu k práci. Hrdiny, jako byl James Cappin Adams, muž z hor. Ten se stal živoucí legendou pro celou generaci pionýrů. Říkali mu Grizzly Adams. Samozřejmě Adams v té době nevěděl, že se stává legendárním andělem strážným, který bdí nad karavanami vozů táhnoucích přes hory. Pokud tehdy vůbec existovaly nějaké cesty, tak byly plné nástrah a nejrůznějších nebezpečenství. A Adams se objevil vždycky tam, kde ho bylo nejvíc zapotřebí. Jako například tenkrát, když se těm lidem z Ohája ztratila jejich dceruška. Uj! Ahoj, pejsku. Pojď, pejsánku, ke mně. Neboj, nic ti neudělám, jen tě pohladím. Nechoď pryč! Au. Už jedem! Rede, není tam někde? Ne, tady není. Eleno! Ozvi se! Jenom klid, Mary, asi se zatoulala někam do křoví. Eleno! Eleno! Není tady, neslyší, že spadla někde cestou z vozu. Nepláč, nepláč. Mary, víš co? Vrátíme se a musíme na ní někde narazit. Tiše, tiše. Nemůže být přece daleko. No, sadím se, že už uhání za námi, až se za ní práčí. No, jasně. Prosím vás, najděte mě.
Co pak tu děláš, děvenko, sama? Nemusíš se bát, já ti nic neudělám. Ztratila se, viď? Však to nějak zvládnem. Koukni se, jak jsi zřízená, zválená. Jak se jmenuješ? Elena Baukrová. Eleno Baukrová, nemusíš se bát. Pojď se mnou. Adams pomohl v těch dobách celé spoustě lidí. Ale na jedno měl zvláštní talent. Dávat dohromady rozdělené rodiny. Tak tohle je on. Tady ho máte. Nevím, jak vám poděkovat. Toho se neboj, mami, to je Ben, náš kamarád. Proto mu říkají Grizzly Adam. Je, Betty! Kouř může v divočině znamenat celou spoustu věcí. Třeba to, že je někdo na holičkách. Vůbec si nedělal hlavu s nějakým nebezpečím. Prostě se sebral a šel tam, aby se přesvědčil, jestli třeba někdo nepotřebuje jeho pomoc. Thank you.
Indián z kmene Vran jménem Nakoma viděl, jak Adams spadal do vodopádu. Ale ani já, ani Nakoma jsme prostě nemohli uvěřit, že je mrtvý. Dohodli jsme se, že se rozdělíme a prohledáme břehy. Žádná naděje. Adams to nemohl přežít. Byl to pro mě i pro Nakomu hrozně smutný den. Vracet se zpátky do srubu a přitom vědět, že Adams je mrtev. Cenu, Bene. Už se sem nikdy nevrátí. Už tady nebude spávat. Ty ho nebudeš budit. Tak, tak. Bytelnej srub. Dobře postavený. Půjdeme? Tak, jo. Jdeme. Šli jsme na místo, kde jsem se s Adamsem spřátelil. Zdálo se mi, že bude správné, když se s ním rozloučím právě tam. Já si vždycky myslel, že pohřbívat budeš ty mě. Ve snu mě nenapadlo, že to bude naopak. Nevím, jak dlouho ten kříž vydrží. Ale zajdu sem tu a tam a opravím ho. Narny. Bez tebe už tyhle hory nebudou to, co bývaly. Teď půjdeš jinam. Se zdál najednou prázdný a zbytečný. Pak jsem si ale vzpomněl, jak Adams říkával, že v životě má všechno své místo a svůj smysl.
A smyslem mého života se teď stalo všechno to sepsat. Vyprávět o tom, jaký Adams vlastně byl. Vyprávět o dobrém životě, který jsme tady v horách vedli. Říkají mi Trhlej Jack. Znám příběh Grizzly Adamse líp než kdokoliv jiný. A proto teď píšu, jak to všechno bylo. S Jamesem Adamsem jsem se poprvé setkal na jaře roku 1839. Pokaždé, když přijde jaro, se stoupí lidé z hor, aby se pozdravili se známými a trošku si zařádili. Jenže ten přišpendl k zemi a ten pěkně s ním cvičil. Charlie zval a medvěd bručel, a tak jsem se teda zvedl a střelil tu mrchu medvěda rovnou mezi oči. Haha, takhle, vidíš? Potřebuju pár věcí. Co to bude? Především nějaký nůž, potom kanistr a pak jsem ztratil prachovnici. Máte prachovnice? Máme, Hellfightery. Ukažte mi ji. A vezmu si taky novej širák. Tomu to střílí, co? Tak, dejte sem. No počkejte, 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 narovnejte to tamhle do rohu k ostatním mým věcem. Tenhle se mi nelíbí, a co tamhle ten? Prosím. A v tomhle se cítím dobře. Když jsem tehdy v pevnosti uviděl poprvé Adamse, řekl jsem si, to bude nějaký zelenáč z roviny. Seš zloděj, ty starý podfukáři, nedal jsi mu ke klobouku péro. To máš dárek ode mě. Kouzelný indiánský péro. Bez něho ti orel úkolové kabuly. Jmenuješ se nějak? Já jsem Adams. James Adams. Jseš z východu? Jo. Z Ohája. Z Ohája. To jsem si mohl myslet. Vypadáš jako farmář. Kam si to šineš? Do hor přece. To vím, ale co tam? Chci se tam usadit. Jenže tam za řekou to není žádná procházka ulicema v St. Louis. Já tam zažil vlky, co dvakrát chňapnou a chlap je na dvě půlky. To péro ode mě tě možná ochrání před orem. Jenže co uděláš, když tam náhodou potkáš pumu? Nejspíš ji budu tím tvým kouzelným perem lechtat tak dlouho, až se uřechtá. Na Jamesovi Adamsovi bylo něco zvláštního. Hned jsem si toho všiml. Rozhodl se, že se s divočinou vypořádá po svém a bez cizí pomoci. Ale musel se toho ještě spoustu naučit. Jen něco se James Adams učit nemusel. Vycházet se zvířaty. Zvířata se k němu měla, jako kdyby odedávna patřil divočině. Každý chlap, kterému by byla zima a který by hladověl, by se vydal na lov. Adams ne.
Jakmile si jednou vzal do hlavy, že všechna stvoření jsou jeho kamarádi, neublížil by snad ani králíkovi. Ale když člověk ví, jak na to, dokáže si v divočině opatřit i bez lovu dobrého jídla, co hrdlo ráčí. Jak plynul čas, Adams se s divočinou docela dobře seznámil a zžil. Jenže některé věci ho pořád ještě dokázaly náramně překvapit. Tak například, když jednoho dne narazil náhodou na to medvídě. Vypadá to, že se utkala s něčím strašně velkým. Neměla proti tomu šanci. Medvídě. Takže to je tvá máma. Pojď, maličký. No, neutíkej. Doufám, že umíš plavat. Drž se! Od té chvíle se z těch dvou stali nerozluční přátelé. A Adams dal medvíděti jméno muže, kterého nejvíc obdivoval. Benjamin Franklin, zkráceně Ben. Je to hotovo. Konečně máš boudu, kterou jsem ti slíbil. Trvalo to sice kapku díl, ale uvidíš, tohle vítr jen tak nestrhne. Všech opic, psů a myší. Tebe přece znám. Ty seš přece ten chlapík z pevnosti. Vidím, že ti paměť slouží dobře. Na tohle. Myslím, že mě budou muset polejvat. On žije. Aha. Však mě vyprávěli kamarádi. Že prej se tu nahoře někde usadil nějaký blázen.
pošu, který jim zpřelámal pušky Vejpůl a skopal je dolů do údolí. Nejseš to náhodou ty? Asi jo. Lovili tady a kladli tu pasti. A se mnou bude mít co dělat každý, kdo sem přijde zabíjet. Tak to se teda připrav na válku, protože tady sídlej především lovci. V celých těch horách, od řeky na jihu až po černý kámen na severu. A všechny nevyženeš. Budu se o to vší silou snažit. Jsi stejnej blázen jako já. Třeba to svedeš. Tohle je zajímavý. Co to vlastně je? Líbí? Jo, sice kapku odbitý, ale jináč zajímavý. Bejt chlapče tebou. Od tak silného chlapa jako ty bych očekával přece jen něco víc. Podrž to. Už hodně dlouho jsem se nepral se zelenáčem. Je na čase, abys poznal náš horský styl. Perem se tu totiž kapánek jinak. Tak, a ty nemáš ještě dost, co? Tak tohle jsem tuhle udělal jednomu kryzlimu. Je to 14 dnů. Ty jsi mě kous? Jo, ukáž. A je, je. Ukáž. Je to zlý. Ne. Ne. Jednou z tebe možná bude horal. Ovšem, když stavíš, tak musíš mít pořádný nářadí, takže teďka vem tu sekuru a jdeme stavět srub. Vždyť si mi mohl useknout ruku. Co pak jsem blázen, to bych pak musel ten srub stavět sám. Pojď. Stejně seš trhlej. Jo, trhlej, Jack.
A tak jsme se teda s Adamsem postupem doby dost zblížili. Ale jednoduché to nebylo. Neznám člověka, který by dovedl tak něčím stále překvapovat jako on. A v životě jsem neviděl šťastnějšího člověka. Když potřeboval cokoliv, ať už to byl hřeben nebo vrš na ryby, prostě se sebral a udělal si to. Úplně jako Robinson Crusoe. Mladý Ben dobře zapadl do nového prostředí, jako všechna mláďata, která se chtějí trochu povyrazit. Legrace se užije vždycky víc tam, kde je jich víc pohromadě. A to vědělo i tohle vlče, které bylo rádo, že tady má tolik kamarádů. Ovšem horší je, když se z kamaráda vyklube páchnoucí tchoř nebo skunk. Adamsova parcela teď vypadala docela zabydleně. A v zahrádce rostla spousta výtečných věcí k jídlu. Našla tady domov a zvykla si spousta živých tvorů, kteří se sem nějak zatoulali z okolí. Tohohle sirotka si například přivedl jednou Ben. A všem těm sirotkům se náramně líbilo, že mají zase rodinu. Protože zvířata se u Adamse cítila opravdu jako v rodině. A tady jsme u toho, co mě na Adamsovi udivovalo vždycky nejvíc. Že nemá svou rodinu. Že takový mladý chlap si žije v divočině úplně sám, jen se svými zvířaty a ne mezi svými dětmi. No tak, slyšel jsi. Pryč! Nech to být, pozor, to je past! Zatracený lovci, lotři. Kladou pasti úplně všude. Takže musíme být moc opatrní. Lovci byli jistě nebezpeční. Ale mnohem horší byli chamtivci. Jako třeba tihle zabijáci, kteří klidně zapálili porost, jen aby si zabíjení zvěře usnadnili, a kterým vůbec nevadilo, že by mohli zničit les na celé hoře.
Tomče. Co si to dovolujete? Měl jsem ho na mušce a vy jste mi to pokazil. Máš štěstí, že jsem ti nepokazil ksicht? Na téhle hoře se nic nestřílí, jasný? Co vy si o sobě myslíte? Patří ta hora vám? Ta přece nepatří nikomu. Teď oba poslouchejte. Seberte se, i ty svoje pasti, a víckrát sem nepáchnete. Tohle je naše živobytí. Líčíme a lovíme kvůli koškám. A v tomhle nám nemůžete bránit. Na téhle hoře se na zvířata prostě střílet nebude. Tak počkat, pane, tady přece neplatí žádný zákony. Tak jakým právem nás teda odsaď vyhazujete? Právem silnějšího. Jo, teď jo. Už silnější nejste. Já! A teď smyslte z mý hory. Okamžitě. Tohle jste neměl dělat. Tohle budete litovat, pane. Pryč! To si píšte, že toho budete litovat. To pryč! A víckrát, ať vás tady nevidím. I když jsem Adamse znal už docela dobře, nikdy se nezmínil o svém životě v minulosti. Nakonec mi zvědavost nedala a přímo jsem se ho na to zeptal. Dozvěděl jsem se, že Adams přijel na západ s rodinou jako všichni ostatní. Chtěl se tady usadit, založit domov a žít si po svém. Na cestě prérií zemřela Adamsovi jeho mladá žena na zápal plic. A Adams viděl hořet kostel a domy, které pomáhal stavět, a zakusil urážky i ponižování. Co se stalo, vidělo dost lidí. A všichni si to pamatovali. O něco později šel Adams jednou v noci kolem stájí a slyšel odtamtud podezřelé hlasy. Ze zvědavosti se šel podívat, co se tam děje. To, co uviděl, mu vzalo dech. Někdo zabil toho surovce kladivem. Ke stájím se brzy seběhl dav lidí. Když se jim Adams podíval do tváří, uvědomil si, že nikdo z nich nevěří v jeho nevinu. Bylo mu jasné, že v tomhle městě se spravedlnosti nedočká. A tak hned druhý den ráno řekl s Bohem své malé Peggy, o kterou se teď až do doby, kdy se vrátí a dokáže svou nevinu, měla starat jeho sestra. Když jsem vyslechl Adamsův příběh, bylo mi líto, že ho potkala taková nespravedlnost. A zároveň jsem začal chápat, proč je takový, jaký je. Tenkrát jsem si řekl, že mu budu všemožně pomáhat. I kdyby to mělo znamenat, že kvůli tomu budu muset být milý k úplně neznámým lidem a taky ke zvířatům. Try to do. Friend.
Já tě asi daruju nějakýmu farmáři, protože takový lenoši jako ty jsou dobrý tak akorát pro... Hrome. No to se podívejme. Tohle je přece past. A králík jako v nadidlo. Počkej tady. Hlavu vzhůru, kamaráde. Však my tě z toho dostaneme. Adamsovi se to určitě nebude líbit, až mu to povím. Jen klid. Za chviličku budeš venku. Jen klid, necukej se. Tak. A je to, chlapče. Tak vidíš, že tě nikdo neublížil. Hezky to s tebe sundáme. No a uháněj k mamince. No, běž. Už začínám mluvit jako Adams. Má na mě špatný vliv zřejmě. V divočině se člověk učí neustále něčemu novému. Jako například seznamovat se s potvorami, s nimiž neměl doposud tu čest. Určitě zlomenou nohu a možná, že i otřes mozku. Nejlepší bude dopravit ho co nejrychleji do tábora. Adams mu srovnal nohu a uložil ho na měkké chvoji. Jenže pak přišla horečka. A skoro týden to vypadalo, že to tenhle indián z kmene Vran nepřežije. Ale po několika dnech se bojovník začal uzdravovat a také víc důvěřovat Adamsovi. Suchary. Najez se trochu. Nechám ti to tady, kdyby jsi to rozmyslel.
je jako z konve. Teď by bylo dobrý udělat si oheň. Jednou na koma zavedl Edemse na posvátné místo kmene Vran. Od chvíle, kdy se jejich krev spojila, stali se bratry. Oba se zavázali chránit toho druhého i za cenu života. Ben zatím vyrostl ve velkého, dospělého grizzlyho. Ale v hloubi své duše byl pořád malým, šťastným mládětem. Thank you.
Přírodě je pro nás nejkrásnější její vyváženost. A proto možná zapomínáme, že nás příroda může občas i nepříjemně překvapit. Všichni víme, že letos moc nepršel. Ale jsme na tom líp než ostatní, protože máme trochu vody v sudu. Ale musíme s ní šetřit. Budeme vodu přidělovat. Nebude to snadný, ale musíme to zvládnout. Drželi jsme pohromadě v dobrých dobách, musíme držet pohromadě ve zlejch. Přidělovat to znamená, že každý dostane trochu vody. Trochu vody po ránu, a trochu vody zase večer. To je všechno. Musíme s ním vystačit. Tu máš, Bene. Jozífku, já vím, že toho není moc, ale naučme se s tím vyjít. Pojď, Mary Lou, si na řadě. Hodná holka. Vsadím se, že ta voda v mým sudu je jediná voda v celých horách. Zbyde kapka i pro mě. A, Jacku, na. Zrovna jim vysvětluju, co to znamená něco přidělovat. Já to vím. Beru si jenom tolik, kolik mi patří, rozumíš? Jsme všichni ve stejný louži. Taky vtip. Ani se mě nepte, jaký jsem měl štěstí. Vůbec žádný. V těchto horách není ani kapka vody, na to vem jet. Ve studánkách najdeš na nejvejš klubka užovek. Nebo ještěrek. To se ví, já věděl už napřed, že tam voda nebude. Ale šel jsem tam přesto, jen aby tvoje dušička měla pokoj, víš? Já totiž znám tyhle věci kapku líp než ty. Podej mi ty prkna, musím to zakrajit. Jo. Tohle to tady, to byl teda nápad za všechny prachy. Jen by měl být líp udělaný, tak jak jsme sudy dělávali kdysi my. No, jsem rád, že ho mám. Bez něho bych byl v pěkný kaši. Mám nápad, jak zachránit zvířata, pojď něco ti ukážu. Jo. S velkýma zvířatama si starosti nedělám, ty se o sebe postarají. Jde mi hlavně o ty malý. Pověsíme jim tohleto podél jejich stezek a snad to sucho přežijou. No jo, ale jak z toho bude takový zvířátko pít, vždyť to ani neuzvedne. Nemusí to zvedat. Voda bude kapat. Rozvěsíme váčky podél pěšin, uděláme do nich malou dírku, voda bude kapat na plochý kámen a zvířátka přijdou a budou pít. No jo, já nevím, jestli zrovna tohle bude mít nějaký smysl, ale půjdu radši s tebou, protože ty bys byl schopnej na tom ještě něco zvorat. To je ono, Jacku. Zvířata nebudou žíznit a já budu daleko líp spát. Já taky. A ještě něco ti řeknu. Mám ti, člověče, obrovský hlad. A už se mi zbíhají sliny, když si vzpomenu na tu tvoji dobu, co jí děláš z brambor, hrášku a mrkve. Tak pojďme vařit. Taky, že jo. Tak pojď, kamaráde. Pojď, Benedem. Zdravím tě, bratře. Buď zdrav, Nakomo. Vidím tě rád. Já tebe taky, Nakomo.
Jestli to nevíš, tak jsme ve Velký Brindě. Vlaštovčí jezero je vyschlý na prout. Vody v něm není ani krapet. Opravdu? Můžeš nám věřit. Byli jsme tam. Co budeme dělat? Řeknu ti, jak to s vodou děláme my. Snažíme se vydržet bez ní. Pojďme, je čas na večeře. Já jsem pro. Už aby jsme byli u tvýho sudu. Jsem vyschlej, že skoro vržu. Co pak se děje? Kdo vás tak vyděsil? Takhle neklidný jsem ještě neviděl. Vítr povalil suchý strom a přímo na náš sud. Radši se nedívat. Co budeme dělat, Adamsi? Můžeme jen doufat. Příroda je dobrá. Adams pevně věřil v dobrotu přírody. A já jsem se v tomhle od něho trochu nakazil. Jenže v letošním strašném suchu jsem o dobrotě přírody začal pochybovat. Adamsi, začíná mě loupat mým zatraceným dešťovým rameni. Sucho není dobré. Takový sucho, na komu nás doufám, už nikdy nepostihne. Taky doufám. Ale řeknu vám, že tohle nebylo nejhorší sucho, který jsem zažil. Za starých časů tady bývaly takový sucha, že si splivnul na koleno a slina se cestou vypařila. Nakoma je moc rád, že prší. Všichni jsme za ten déšť vděční, Nakomo. Je to ostuda, že si člověk začne vážit věci, až když je nemá. Mrhat vodou je hříšné. Na tuhle lekci doufám nezapomeneme. Já na to nezapomenu teda nikdy, to vám slibuju. Mám z toho deště takovou radost, že bych se v něm pro mě za mě třeba i vykoupal. Ale ne, točka ne, Jindy. Někdy jindy. No počkejte, přestaňte, řekte to. Co pak nerozumíte, legraci to byl vtip. Duha je prý znamením smíření. Ta dnešní byla znamením našeho smíření s dobrou a spravedlivou přírodou. Jednoho rána se probudíte a příroda vám naservíruje rovnou pod nos zimní krajinu divů, jako stvořenou pro zábavy a hry. Thank you.
Vánoce považoval Adams za něco zvláštního a vznešeného. A proto si dal vždycky záležet, aby byly krásné. Že Mary Lou a Dan nevědí, co je vánoční stromek, to bych chápal, Josífku. Byli v loni ještě malí. Ale že si nevzpomeneš ty. Ben si určitě vzpomíná. Vždyť si mi ho v loni pomáhal dokonce zdobit, Josífku. Ben měl tehdy problémy s těma papírovejma řetězama. Už zase. A nic si z toho nedělej. Máme ještě jeden. Vzpomínám si na jedny Vánoce, kdy jsme na štědrovečerní večeři pozvali zmrzlinku Foleyho. Tenkrát to byly málem naše poslední Vánoce. První průšvih, to byl ten člověk, co si usmyslil, že s farmářským vozem a dvěma dětmi projede v tom hlubokém sněhu lavinovým územím. Si začínám myslet, že jsme si ukousli příliš velký sousto. Měli jsme raději zůstat až do jara s celou karavanou v tábořišti a pokračovat v cestě přes hory, až sejde sníh. To by nebyly Vánoce bez táty a bez mámy. Ty jsi nám to slíbil, strejdo Nede. Celý podzim si nám sliboval, že budeme na Vánoce u maminky. Ale vědět, že ty hory jsou tak vysoké a srázné a že tu bude tolik sněhu, tak bych vám to nesliboval. Vypadá to, že tady na chvíli uvázneme. Koně si aspoň odpočinou. Běžte se trochu proběhnout, já si to tu zatím srovnám všechno v hlavě. Snad něco vymyslím. Ne, Billy! Přestaň! Tomáš! Vlk, vlk! Strýčku Nede, pomoc! Vlk! Utíkej, Billy! Strýčku Nede, pomoc! Je tu vlk! Billy, rychle pryč! Slyšel jsi to, Bene? Nebylo to daleko. Rychle, děti, rychle na vůz. No tak dělej. Pojď, Debi. Nevypadá na to, že by nám chtěl nějak ublížit, ale pro jistotu vystřelím, abych mu nahnal strach. Třeba uteče. Jdeš pryč, jdeš? Rozuměl jsi? Jdi pryč! Nemůžu riskovat. Kriste Ježíši.
Jděte pryč, pryč! Je! Napřed ty. A teď ty, pojď. Když je Adams zachránil, musel ty lidi dostat ještě do srubu, kde bylo teplo. Jenže to nebyl ještě konec průšvihu. Adams totiž nevěděl, že rodiče těch dvou dětí se zatím prodírají sněhem z druhé strany hor. Tohle nechápu. Tam dole bylo přece tak hezké počasí. Samé. Jsme v Brindě, viď? Ne, ještě ne, Jenny. Ale můžem být. Ta obloha se mi nelíbí. Myslíš, že na druhé straně najdeme karavanu s Nedem a dětmi? Určitě, protože jistě vědí, že na přechod hor je už pozdě. Pokud ovšem se tam my dva do Vánoc dostaneme. Teď už se nám půjde čím dál tím hůř. I když se nám vyhne ta Vánice, máme naděje jen malou špetku. Špetka naděje mi stačí, půjdu dál. Ani nevíš, jak se těším, že zas obejmu Debbie a Billyho. A že budeme slavit letošní Vánoce zas všichni pohromadě. Tak pojď. Same! Same! Nestalo se ti nic! Same! Same. Samé! Je ti něco? Myslím, že ne. Počinem si tady chvíli. Když jsme tudy jeli loni v létě, nezdály se ty hory tak vysoké a dlouhé. V zimě vypadá všechno jinak. A taky se těžko orientuješ v tom sněhu. A s další bouří přijde další sníh. Dokonce i kompas. Co budeme dělat samé? Především si musíme rozdělat oheň, abychom se trochu zahřáli. Jak ti to jde, Jacku? Docela dobře. Stejně už dávno potřebovala novou pažbu. To vím taky. Ale ať byla jaká byla, stejně se s ní budu těžko loučit. Říkáš, Jacku, že ty usedlíky si viděl někde dole pod průsmykem? Co myslíš, za jak dlouho by se člověk dostal tam a zpátky? To máš tak. Kdyby ten člověk nezapadl do puklin ve sněhových polích, nebo se nedostal pod lavinu, anebo neuvíz ve sněhový bouři, která se určitě co nevidět přižene, tak by mohl jít hezkých pár dní. Že ty teď myslíš na to, o čem si já myslím, že ty na to pořád myslíš. Zelenáč zůstane od zelenáčem.
Zmrzlinka Foley se zrovna škrábal nahoru k Adamsovu srubu, když uviděl kouř. Koukej, vidíš? Tamhle budou asi nějaký indiáni. Tím kouřem se oni domlouvají. Tak pojď. Adamsi, hele, vysvětli tady tomu zmrzlému tučňákovi, že indiáni v zimě kouřový signály nikdy nevysílej, mám pravdu? Nevysílej, zmrzlinko, opravdu ne. Ale já to viděl. Dým stoupal z úsmyku ze západní strany. V úsmyku si viděl kouř? Kdy to říkám. Jestli je to někdo z těch nových farem tam dole, tak může jít jenom tudy. Třeba sem a ženy. Ať je to, kdo chce, potřebuje pomoc a to, co nejrychleji. Počkej, počkej, Remsi. Ty chceš jít teďka ven? Blíží se sněhová bouře. Vždyť to je úplná pitomost. Zbytečně maříme drahý čas. Bene, budu tě potřebovat. Bůh tě ale chraň, zmrzlinko, jestli si kecal. To, co jsem viděl, to jsem taky viděl. Bene! Díky, Bene. Ukaž, já mu to dám. No, když už musí být takovej blázen, tak mu aspoň pomůžeme. Půjdu s vámi, pane Adamsi. Ne, zůstaňte tady s nima. A kdyby něco, uchystejte dětem co nejhezčí Vánoce. Vynasnažím se, pane Adamsi. Dík. Takovýho člověka, jako je on, jsem ještě nepotkal. Jakou má naději, že tam dole někoho najde a dopraví sem? Malou nede, anebo žádnou. Kdyby to byl někdo jiný než Adams, tak by neměl vůbec žádnou. Tak jo, aby jsme jen tak nestáli. Než se Adams vrátí, uchystáme dětem hezký Vánoce. Ženy, koukej. Už jsem nevěřil, že nás někdo najde. Slyšel jsem, že tady žije nějaký člověk s ochočeným medvědem, ale myslel jsem si, že jsou to povídačky. Že vy jste sem a Jenny, Debininy a Billyho rodiče. Debby a Billy, děťátka moje, kde jsou? U mě ve srubu, zdraví a celý. Čekají je na vás, aby s vámi prožili šťastný Vánoce. Jsem James Adams. To je zázrak, úplný zázrak. Zaveďte nás k ním, pane Adamsi. Jestli chcete, tak můžeme jít hned. V životě jsme ještě nezažili něco takového. Bene, jdeme domů. Kdo je to dítě ve stáji? Kde zima je a bída, proč anděle mu zpívají a hvězda spánek hlídá. Adamsi! Bene! Tohle je na ní moc. Bojím se, že tam nedojde. Dojde tam. Vstaň, Jenny. Vem ten pro vás. Dobře. Obejmi mě, Jenny. Tak.
se mě. Sám drž. Srub je už za tímhle vrcholem. Dojdeme. No jo, vítr už se zdá ustává. To by bylo dobrý. Vypadá to tak. Kde pak? Zase se zvedá. To vypadá jako... Pšt! U všech opic, psů a myší to je ven! Jsou to oni! No pojďte, pojďte! Mami! No, no, no. Tak. Opatrně. Už jsme se o vás doopravdy báli. To jsem rád, ani nevíš jak. Teďka vám jdu uvařit celý kotel bylinkovýho čaje. Tak. Měli jsme všichni víc štěstí, než rozumu. Tak, co smrzli. Měli štěstí. Ano, Adams zachránil a dal dohromady spoustu rodin. Jenže on nepomáhal jenom lidem a zvířatům, ale dokonce i lesu. Vem si to. No, vidíš. Hezký mýval. A zdá se, že je chytrej. Řekl bych, že je mu tak měsíc. Jenom měsíc, já se vsadím, že je mnohem starší. Nejmín takových. Vejča! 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 Co to křičí? Že hoří. Vejča. A oheň se šíří sem. Musím jít. Počkej přece, kam chceš? Musím zachránit zvířata. Na to už není čas. Zvěř se přece o sebe postará. Musím je dostat dolů k řece. Ty pitomej zelenáči, ty nevíš, co je to lesní požár. Já tam musím jít za ním. Thank you.
musíme se dostat k řece. Já vem ji, podrž. Dělej. Vrať se! Zavez ji k řece. Teď už tam nemůže nic žít. Udělal si, co se dalo, ale teď už pojď. A uháněj. Ne, jseš blázen, tam už nemůžeš. Teď co nejrychleji k řece. No tak pojď. Pojď. Pusť mě. Jseš blázen. Strašnej blázen. Teď to na tě bude stát život, člověče. Takovej žár. V tomhle to nemůže přežít. Nepůjdeme za ním? Ne, ne, ne. Je to blázen. Zelenáč. Ten by zasloužil namlátit jako kluk. Blbec. Co dělají oči? Už je to lepší. Ale pálí to. Hlavně, že už vidím. Já už myslel, že je po tobě. Když jsem obrátil ten vítr, tak jsem si řekl, že je konec. Ale bez něj bych tam byl zůstal. Seš blázen. Schoří les na celý hoře. Schoří mu srub. A on tady sedí. A blávolí o vlkovi. Nebejt, jeho uhořel bych. Jo, já už se nehádám, ale koukni se kolem. Uhel. Všechno je popel a uhel. Zas to vyroste. Jo, a co když ti řeknu, že to takhle zůstane? Dlouhou řadu ne měsíců, ale let. Tak si na to teda počkám. Celý léta. Desetiletí. A všecko bude černý, bez života. A jestli něco vyroste, tak jenom ubohá tráva anebo zhoubnej plevel. Tak to znova vysadíme. Jasně. Cože? Zalesním znovu celou horu. Ano.
tuhle horu celou, celou horu zalesním. A Adams dodržel slovo. Každý to vidí, že je dodržel. A teď najednou tady není. Ne kvůli mně, ale kvůli té hoře, těm stromům a těm zvířatům by se měl vrátit. Všichni ho tady potřebují, všem tady chybí. Skoro jako ta voda, skoro jako to slunce. Měl by se vrátit. V životě jsem o nic nestál tak, jako teď o to, aby se vrátil. Co je mu? Něco větří. Chce tam jít. Tak co je to s tebou? Co mě táháš za šos, Bene? Někam nás táhne. Má tam asi něco. Dobrý. Půjdem teda za ním. Byl to Adams. Ať si je třeba hodně potlučený, ale jen ať žije. Ať je živý. Stálo nás to hodně nocí a spoustu nakomových medikamentů. Ale nakonec se Adams přece jen začal zotavovat. Uzdravil se a zase pomáhal těm, co ho potřebovali. V tábořištích vozových karavan i u osamělých ohňů se vyprávěly neuvěřitelné historky o jistém silném muži a o jeho medvědovi. James Adams se stal ještě za svého života legendou. A my tři, Adams, Nakoma a já, jsme žili jako jedna rodina. Byli jsme přáteli na život a na smrt. A příroda držela nad námi svou laskavou ochranou ruku.
České znění, filmové studio Barrandov, dubbing. Střih, Hana Fišárková. Zvuk, Luboš Zajíc. Vedoucí výroby, René Lavecká. České dialogy, Erich Sojka. Režie českého znění, Zdeněk Syrový.